Takže ahoj, já tě vítám u nového videa. V dnešním videu budu odpovídat na jeden dotaz. Myslím si, že ten dotaz přišel pod nějaký komentář na YouTube kanále. Doufám, že se dostane k tomu člověku, který se na něj ptal, a myslím si, že bude dobrý i pro ostatní. Možná už jsme to někde i zmínili a bude se jednat dneska o to, jestli zakrývat plec na noc. Protože někdo třeba má andulku v místnosti, kde vlastně třeba hraje televize nebo svítí, tak je tam ta možnost zakrýt plec, protože ta andulka jinak bude vzhůru do doby, než budete vyspát, než vy zasnete, protože vlastně tu andulku to v noci budí. Pokud nemáte teda možnost dát andulku do jiné místnosti, kde bude mít samostatnou místnost, tak musíte bohužel zakrývat plec. Plec se nejlíp zakrývá tkaninou, jako třeba deka nebo ručník, ale pozor, aby to nemělo takový ty hodně vlásečnice, by to prostě nemělo ty vlákna venku, protože andulka by to mohla konzumovat a měla by opět problémy, jako jsme řešili u bavlných hraček. Takže budeme dávat pozor, můžeme nějakou dekou, aby se k tomu ta andulka nedostala, zakrajeme kleč, tak aby tam měla třeba jednu stranu otevřenou, aby mohla dýchat, ale aby zároveň na ní nesvítilo to světlo vlastně. Pokud teda nemáte prostor, my máme andulky v jiné místnosti, mají samostatnou místnost, svůj pokojíček a vlastně mají svůj klid, takže se tady setmí a už spějí. Takže to můžeme vlastně zakrývat v tom případě, že si pouštíme televizi, a nebo taky zakrýváme v případě, že ta andulka vlastně třeba v noci hodně je lekavá, jste v nějaký rušní ulici, kde může jít svit z ulice, může třeba jet auto, oslnit vlastně tu klec, ta andulka bude splašeně lítat, opět přikrýváme na noc klec, aby se ty andulky nebály, aby prostě spaly celou noc v klidu. Klec mají na to, aby chodili spát, takže klece jsou určitě důležitý. Tu potřebujou samozřejmě. Ať. Stepane, to je jak z divokých vajec zase. Týden nelítali snad. A někomu se třeba může stát, že ta andulka i skrz tu přikrytí bude křičet. Je to z toho důvodu, že vlastně třeba je zvyklá na váš hlas, že se bude snažit bejt s váma, bude se rozčilovat, že s váma bejt nemůže. V tomhle případě máte smůlu, musíte odložit televizi, věnovat se andulce, nebo jít spát a prostě ji nechat po tmě, aby ta andulka měla klid a mohla se v klidu vyspat, protože andulky potřebují spát, samozřejmě by mohly dělat problémy přes den. Víte? Takže budete se muset omezit koukání na televizi večer. To patří k tomu, co je nutné taky zvážit před pořízením andulky, takovýhle věci, jakože andulky vás trošku omezejí na životě, že kdo rád si pospává a kdo rád kouká do noci na televizi a měl by andulku v obýváku, kde má televizi, tak s tím musí počítat, že bude řvát nebo že bude muset tu televizi omezit. Takže bohužel, ale za mě, kdo chová andulky, rozhodně už televizi nebude potřebovat, protože to, co někdy vyvádějí, je lepší než sledovat nějaký kanály. Takže jo, to bylo k přikrývání klece. Za mě je to jakoby u nás zbytečná věc, protože jsem říkal, že tady nechoď na tu kytku, Kuba. Parchante jeden. Jediná kytka, co přežila, a ty tam chodíš, máš tady dost vyžití, si myslím. A vlastně u nás to není potřeba. U nás mají klece tady. Nic tady neoslní, protože tady je další barák, takže je tady tma. Ani světlo z ulice tady nejde, takže mají klídek, ale kdybych je měl, tenkrát, když jsme byli v menším bytě, tak jsme měli mezi ložnicí a obývákem na chodbě a tam prostě šlo světlo z obou stran, když člověk byl na jedné straně nebo na druhé straně, tak ty andulky prostě pípaly, musel jsem s tím počítat, že přijde z odpolední v 11:30 a ho trošku budou křičet, ale pak člověk, aspoň to člověka donutilo všechno rychle udělat a jít spát, protože by ty andulky řvaly. Jak vidějí kousek světýlka, tak už křičej a chtějí ničit zase. Ať. Ale nedoporučuji andulky přikrývat na přes den, pokud si chcete pospat po noční, doma noční, máte smůlu, nepospíte si, jestliže jste s andulkou v jedné místnosti,
protože Andulka potřebuje se vyblbnout, vyřádit a přes den musí být venku, nesmí být přikrytá. Mohla by se stresovat, začít si trhat peří a mohla by mít jiný problémy. Takže určitě nedoporučuji přes den přikrývat, ale kdo, jak jsem zmínil, má Andulku třeba v obýváku, potřebuje tam svítit, tak si pořiďte třeba lampu, abyste nesvítili hlavním velkým světlem ten večer, tu Andulku by to oslnilo, nespala by a můžete tu klec přikrýt. Nepřikrýváme ji něčím těžkým, jenom takovou lehkou tkaninou, aby tam měla přítmí a hlavně, aby mohla dýchat, takže třeba jenom ze tří strán a záda, které jsou ke zdi, tak necháme otevřený, protože musí tam cirkulovat vzduch, zase tu Andulku neudusíme, kvůli tomu, že my chceme svítit. Tak jo, budu rád za tvůj názor, jestli přikrýváš na noc, nebo nepřikrýváš. U nás to není potřeba, viď, Vicky? Jdete spát se slepicema, ale zase stáváte se slepicema. To je problém. A my se uvidíme teda zase příště. Tak jo, tak se měj hezky a ahoj.